Vítejte u recenze hry Sírový svět od Alda Games. Hra je dostupná pro Android a iOS. Alda Games je český tým, který má za sebou například zajímavou hříčku Zachrančneka. Na jejich další hru jsem se tak těšil, měla totiž mnohem větší ambice. Výsledek tak pro někoho může být mírným zklamáním. Rodina Myšáku je na tom dost bídně, a tak pan Myšák přijde s plánem na získání jídla z lidského obydlí. Před vámi je tak 35 úrovní, ve kterých se snažíte najít ukrytý sýr. Sírový svět je kombinací adventury, jsou v něm logické i postřehové prvky. Narazíte tak na velkou spoustu miniher. Zásadní jednotkou jsou ale tahy. Každé tapnutí na displej se počítá a logicky se snažíte o co nejmenší počet. V úkolech ovšem nehledejte logiku. Sýr často dostanete za naprosto nesmyslné úkoly. Třeba když zalijete květinu, tak se odvalí kámen, pod kterým je sýr ukrytý. Postupně procházíte kapitolami a narážíte na nejrůznější minihry. Jednou musíte třeba počítat, jindy hledáte rozdíly, přesouváte políčka, kombinujete předměty, hledáte souvislosti nebo spojujete drátky. Nápadů je zde ohromná spousta, ale trochu si myslím, že jich je až moc. A hra by měla být nějak více ohraničená, aby fungovala v celku. Takhle je prostě šíleně roztříštěná. A to nemluvím o slabším technickém zpracování. Graficky už není tak kouzelná, jako bylo právě Zachrančneka. Na druhou stranu zde najdete spoustu příjemných hádanek či miniher, které vás potrápí i pobaví. Trochu to zase kazí zpracování, které není úplně doladěné, takže budete zbytečně nabírat tahy navíc. Některé úkoly také moc nedávají smysl, což je škoda. Hra vás asi pobaví, ale uchvácení jistě nebudete. I přesto vám Sírový svět doporučuji, už jen kvůli tomu, že se jedná o domácí zboží. Pokud se vám hra líbí, tak si z mé kritiky moc nedělejte. I tak věřím, že mají autoři ještě spoustu úspěchů před sebou a budu se těšit na jejich další projekty.